Nazdár všichni, vítáme vás tady u dalšího pokračování z našeho turnaje. Tentokrát tady nemáme Boka, ale máme tady Kenčina a Luxolena, takže nazdár chlapi. Nezdravím. Ahoj. To jsem si jako říkal, co je, jako ne, jsem tady sám zase, nebo? Tak já vždycky čekám, až odpoví ten jeden. Jo, takhle. No, jo, tak, já jsem taky čekal. Tak to jsme mohli čekat, ale celý stream, ale jo. To je super, super. Davide, Ondro, Tami, vítejte chlapci u dalšího pokračování. Tami, hned ses ukázal jako první, takže my si tě zase dneska ukážeme. Vlastně ty vždycky jdeš do rány. Vždycky jdeš do rány. Tam, že Patragon, hele, miluje Tamiho. Jo, tak jsem si... Tami, konečně si oblíbený. No, tak mě se zalíbilo, on má vždycky jako pěknou barvu a hlavně, jak to tady má ještě koupený, tak to tam vypadá jinak, viď? Tak tam má tu sekeru krásnou, takže... No jo, no. No jo. Tak, jak se máme? No, pla... Co si říká, Luxolene? Říkám, kdo platí, ten jede. Kdo platí, ten má vždycky hele přednost. To má za odměnu. No, no, no. Tak, chviličku počkáme a půjdeme na někoho prvního, ať si hned takhle za začátku užijeme. Mám tady Luxolena, ten to ještě nikdy nedělal, takže bude prča ho vyzkoušet. Paráda. Jo, já vidím to nadšení, tu radost. Jo, no. Jo, jsem šťastnej. A pak skončíme ten stream a Luxolen tam, já takovej blbec, že já tam chodil, akorát se mě dělá zase blbečka, ten Patragon, už si nikdy hrát nebudu. Mažu si ho. To si nechám na ty videa na YouTube, neboj. Jo. A když vezmu v potaz, že mě chtějí pustit, tak už tam mám jen Přemka. No naštěstí, co jsem koukal, tak ty si mi poslal záznam, i Hájek mi poslal záznam, já jsem si to tam vložil a říkám, co to je, teď už jsme to komentovali, že bych to měl ještě jednou, tak jsem psal Hájkovi, jako co to je, a on, asi jsme to poslali dvakrát, nebo nevím, to říkám, jo, asi dvakrát, tak je to v pořádku. Jen bych ti ukázal zase s Hájkem, hele. Ale ta bitva mezi vámi byla fakt moc pěkná, takže by mi to za stolik nevadilo, ale není na to čas, není na to čas. Tak, chlapci, nebudeme zdržovat. My jsme se rozhodli, že jako prvního tady dáme Boka proti Falconovi, neboli Cheesebuovi, tak. To je vždycky vyslovovat, jeho jméno, abych ho náhodou zase nějak nenaštval. A dáme si tu dvojku. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak 0,67 Bok hraje za Takedu a Falcon 69 hraje za Mori, takže pustíme si to a dáme si kluci spicha ve hře. Takže už zmiňuješ ty Mori, docela by mi zajímalo, jestli si Cheesebu vzal Piráty, Vako. Se tu konečně uvidíme. Háječku, nazdar. Tak, hoši, stopněte toho se. Neboj, je to tam. A radši si to tady napíšu, ať máme výsledky, takže Bok versus Cheesebu. A Bok teda Takeda. Tak. Dobrý večer, pane Kubíku, vítejte tady všichni, rád vás vidím. Tak, já asi se tady podívám na Boka a Luxolen se podívá na druhou stranu. Co ty na to? No nazdar, Přemku, no nazdar. Tak, rovnou teda, ať to tady neprotahujeme, takže Bok si vzal tuhle armádu. V lese má ukrytí dvakrát tady jízdu, ale jednu ohnivou jízdu a druhou kavalerii klanu Takeda Siary. Úplně vzadu má přichystanou další jízdu, samozřejmě, což je kavalerie klanu Takeda Siary. A Siary, takže má docela dost jíst. Generál, klasika. Ashigaru Siary, protože Bok hodně využívá Ashigaru Siary, takže má i celou přední linii. Za nima má Nodače, Nodače, Nodače a Nodače. Nodači
super jednotka, takže proč ne? Tak, Luxolenku, řekni nám protější stranu, co ty na to? Takže Čízbu si vzal generála. No, to. Pak si vzal teda bojový mnichy s naginatami, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Pak tam má samurajové s naginatami, dvakrát, Ashigaru z jary, jednou. Jednu lehkou kavalerii a pak jedna, dva, tři kavalerie z jary a jednu velkou gardu. To je a víc nevidím. Velmi dobře poskládaná teda jízda. Já teda budu koukat z pohledu tady boka, ale klidně můžeme to pomalinku pustit. Tak, koho pak to máme? Prosím tě, máme tady boka proti Čízbuovi. Bude dnes moje maličko k vidění. Hele, je možný, že bude vidět, ale nejsem si jistý. A když už tak radši ke konci, aby se mi to neseklo. A ne, jako nic proti tobě, ale měl jsem to bohužel minule. Ale spíš asi možná v dalším streamu. Dneska toho za stolik dávat nebudu. Ale snad ve čtvrtek bychom zase pokročili dál a tam bys měl být už i ty. Ne, to jako nic proti tobě, to rozhodně ne, to ne. Tak, co pak tady bok dělá s tou jízdou? Čízbu se nějak rozmyslel, jel doleva a teď zase vrací. Asi půjde touhle stranou pravou. Tak hlavně Čízbu si chce zabrat evidentně tu dílnu. Což ale vidí i bok a jde tam taky, takže bude asi tady souboj. Budu jatka, no. Ne, tak ne, tak bok se nakonec teda asi trošku stahuje. On cipuje pro ty meče, že jo, má nodače, má kavaléry, tak ty meče se mu budou hodit víc. No ale zatím to nezabírá, takže zabírá. I když tam jako není úplně v tom, jo. Hezky. On se na to mezi baráky tady. Tak, hned tady máme teda útok. Je Ashigaru proti Ashigaru. On si tam přizve do formace. Ale on si tam přizve i ty mnichy, takže tam to bude podle mě rychlý. Jo. Na pravý straně bojují mniši. A tady útočí ještě s dvouma jednotkama samozřejmě s naginatama, že by. Ale má tady ještě bok krásně schovanou tu jízdu, což je dobře. Jo. To si Čízbu asi nevšim, protože to postavilo tady dost divně. Jestli bok vyjede z toho lesa, tak jo, už tam jede s tou svojí. Jedna ta kavalérie je odhalená. Ta ohněvá ještě ne. Teď už. Jo. Tady už máme souboj na té pravé straně. No, nodači. Nodači na mníchy a lehká jede do lesa. Tady si dá, jestli použije bok. Jo, tady máme jako souboj. Jo, jsem si nevšiml. Já to nevytačila, ta hned zdrhla. A mě překvapuje, že zrovna bok bere tolik jízdy na tuhle mapu. Tak. Plánoval, tak že tady... se hodí, že jo? Tak vždycky ta jízda se hodí. Kolikrát vám může taky vyhrát bitvu. Tady krásně dává teda bok charge dozad, takže ty mniši to evidentně neustojej. No, hlavně tady Čízbu dělá takovou jako jednu chybu, že to posílá všechno na ty kopí, no. To ti něco připomíná, ne, Patagone, vlevo? Nebo u tebe vpravo, teda tady mezi těmi baráčkama. Jo, chceš se mi vysmát zase, nebo? No, jako přece to posílá na ty Ashigaru, že jo, v té kopí formaci, ale to je běřek tak jakoby řídká. Že oni stejně projdou za chvilku. A u toho středu máme teda krásný masakr, teď tam bok vlastně vyslal nodače, takže tam by to mohl udolat. Já tady sleduju na levém křídle, že to Čízbu se snaží obejít s tou jízdou. Celý, aby mu vpadnul dozad. Což je hezký, kdyby to rychle tam napálil. Já jsem doufal, no, že on si to všimnul bok a postavil tam ty svoje dvě jízdy, no. Ale zas úplně na druhé straně bok ztratil jízdu, kde vlastně Čízbu vyhrál. Takže by klidně... Koukám, že hele, tady asi možná bok trošku spanikařil, protože dal i nečinným nodačům banzai, vlastně dal úplně všem. Koukám. To prostě odklik asi, aby měl možná čas, protože tady mu pukají ty Ashigaru, jak jsi říkal.
A jestli mu projdou tady ty dvě jednotky cheesebůhovi, tak docela jako... Tam potom by ho mohl slušně skřípnout z té druhé strany. Ale cheesebůh krásně používá na ten střed trošku, aby si tady pomohl, tak tam vyslal tady tu jízdu. Pravou jízdou dozad, paráda jízdě. A vysílá generála. Škoda, že to nenapálo do toho generála, že si to mohli rozdát. Tady je krásný místo uprostřed. Jo, je tak to přeci je. Ono asi moc roztáh, on tam jede totiž. Ale ono moc roztáh z začátku. No i tak, ale Bokův generál nebyl připravený, ten stál na místě, takže Čísbu má výhodu. Dostal to. Už má 19-24. Kráže se Čísbu, jo, už dává útoky na ty druhý Ashigaru. Pod svým pravým křídle, vzadu ale vítězí jízda teda. Tak Edova. No, co docela divím, no, že ta velká garda jako to tam nerozhodla. No, hlavně co se divím, tak na té pravé straně ty Ashigaru s Yary, jak tam držej ty dvě jednotky. Já bych byl strašně naštvaný teda, kdybych se tam zasek. Tak oni se na těch prvních docela unavili, když se podíváš a... No oni teprve teď zautočili. Trvá jim to, no, skrsně. Na ně. No to je právě chvíle, co se do něj vrhli ty Naginaty, no. No, teď jede na tu velkou gardu další dvě jízdy, tři, to... Jo, hele, zvládla to. Zvládla to a teď tam vede generála. Jako co se týká jako... kavalerie, tak Čísbu porazil Boka, ale... Porazil, no, teď má, jako generál má 11, jako Bok toho tady moc nemá, teď mu to tady prohrává. Jako jestli si tu kavalerii nechá, ne, neutoč. Ale krásný charge teda, do té pěchoty. Jo, tady jo. Ty Ashigaru si Yary, ty tam držej teda jak... A teď jdu už na odači s generálem a měl bys to, jo, už s ním ujíždí, paráda. Já bych teď asi se snažil s tou jízdou sejmout toho generála. Jo, anebo si ji nechat na později co udělat charge dozad, až tam vlítnou ty dvě Naginaty, jo. Ale mě šijí. Já myslím, že ono to rozptiluje hele dost, když se podíváte, tak Bok jakoby hýbe kam může, ale prostě jo, už jo. Asi pozdě, no. Ale vypadá to, že... Já tamhle ještě Čísbovi se vrátili ty, hele. Samurajové. V lese. A jo? No, tak tady už je rozhodnuto, bohužel. A ty nodači, jak to tam drželi dlouho. Hezky, moc pěkný. Slušný. Tohle bylo teda hezký, jako. No, možná škoda, že on nezabral vlastně nikdo, že žádnou budovu. Čísbu, ten se na to vrlo rychle, tak přestal obsazovat tu dílnu. A Bok si asi toho nevšim a neměl obsazený to dojo meče. Ale moc pěkný, teda od Falcona. Koukám, že Bok měl až moc velkou absenci, no ale nevadí, on se do toho dostane, dostane určitě. Mě překvapuje, že zrovna Bok bere tolik jízdy na tuhle mapu, tak ikonickou pro něj. To je Magor, ten Čísbu, vyčerpané jednotky a že ne dál, ale vyplatilo se, proč ne? Dostal ho, to je hlavní. Že Čísbu vede 1-0. Bojový myši 169 kg. Samurajové 169 kg. To je krásně, to má takhle hozený. Ale ty myši, ty tam udělali úplně největší paseku, teda i ta garda 133 kg, moc krásný. A vlastně jo, u Boka nodači 150 kg. Ale jinak to ostatní žádná hitparáda. Vyhrát to je hlavní, ale mohl tomu vítězství dát švih. Já myslím, že i tady tomu, že vyhrál a porazil Boka, tak tomu ten švih dal. Tak, jdeme na druhou. My jsme dávali win 1, že jo? Pokud se pletu. O, ono je to Elko teď. Teď je Elko, jo. Level 2. Je má parížový pole. Fakt jo? No, tak to jsem se překlik.
Jo, co teď dáváme? L2? Nebo? Ne, V1. V1. Pro kontrolu jsou to rýžová pole. Chviličku. Pardon. Jo, jo. Je to ono. Rýžový pole. Pardon, jsem tam. Tak, Kenčine, teď je trošku řada na tobě, hele. Povídej, tak mám si vybrat, nebo? Vyber si, koho chceš teď. Jo, tak já mám zrovna, hele, kameru Cheesebua, tak řeknu Cheesebua. Ten tu má dvakrát Cavaleris Jary, na druhé straně velkou gardu a Cavaleris Jary. Mm-hmm. Pak jeho střed teda tvoří samuraje s Naginatama. Hrám, že asi bude mít ještě jedny v lese schovaný. Pak má 4 nodače a dvakrát Ashigaru s mušketami. Hezky. Luxolene, teď si může říct boka. Takže bok tady má kavalery, klanu Takeda z Jary, jednou dvakrát. Samuraje Naginaty, mniši Naginaty, Ashigaru z Jary. Tady mám trošku proházený jedny Ashigaru. Dvoje Ashigaru z Jary. Uh-huh. Samuraje s Naginatami dvakrát, třikrát. Bojový mnichy má dvakrát s Naginatama. Jo, a samuraje s Naginatama má ještě jedny tady na kraji. A kavalry jednou, dvakrát. Dvakrát z Jary a jednou lehkou. A na druhé straně kavalerie z Jary, takže čtyřikrát z Jary a jednou s lehkou, no. Dobrá, takže můžeme pouštět. Jo. Jdem na to. Ale i tak GG, přesně tak. Jo, ale uvidíme, co v těchto bitvě, že třeba se potřebovali jenom rozehrát. To je zrovna na té straně, já teď koukám z pohledu zase boka, tak vlastně uprostřed máme dojo meče a rovnou i dílnu, takže to bude asi souboj nejspíš tady rovnou, hned za začátku. Bok se celkem rozběh, jako. Tak ono mu asi nic jího nezbývá, že jo, tak jako čekat, no, to je blbost. Tady je to asi normální, že se obě strany rozběhnou, že jo, pro něco lepšího. Jsem zvědavej teď, jak Bok odčiní tu prohru, jestli teď něco zlepší, nebo to dopadne stejně. Určitě jo, zatím to teda vypadá na obchvat po obou stranách. Ono s tím také jdou tady na ty mapy, je to fakt jako drsný. Jo. A vypadá to, že Cheesebu hned běží po té jízdě. To jo, ale taky se nechá staknout akorát. Útočí. Plus bok to má, že by se roztáhlý, takže dá plný charge. Teď jsem to chtěl říct. To samý máme i na druhé straně. Jo. Tady ještě Cheesebu teda zkouší muškety. Vypadá to dost drsně teď teda. A jdou prostě do sebe hlava nehlava. Jo. Jenže na té jedné straně to vypadá pro boka, na té druhé pro Cheesebu, takže to bude... Na jedný už bok vyhrál a na druhým to bohužel bokovi ustupuje, ale teď uvidíme teda, co ta pěchota. Tam má ještě tu jednu jízdu, no, trošku se vrací, teď jsem na tom a dozadu bude měl pojištěný a... Cheesebu, jestli mu tam najede, tak dostane asi od těch Naginat, no. Jo. No, plus mu Cheesebuovi v tom běhají ty muškety, že jo? Teď už to asi stavuje. Udělal chybu, on se zastavil s gardou. Teď na to taky koukám, to je veliká škoda. Měl z Jary a pobyl můj. A škoda. Někdy šel tady možná, jaký snap generála. No, tam ho objíží zezadu, no. No. A generál úplně neúčinný, až teď. Stihne to? Stihne. No, ale skytali to muškety, no. No, ale poslal tam zase samuraje, takže zase by mohl bok přijít o jízdu. Tam je škoda té velké gardy, kdyby ji využil, tak to vypadalo úplně jinak ještě.
Jo, to by byla velká změna. Tohle je blbost. Teď se ten generál sám tady chytil do pasti. Od čízbu a veprostřed. Jo, přesně no. Tam vyjel. Mezi ty naginaty a mnichy, no. To je... Mně přijde, že čízbu je teď jakoby o krok za bokem. Že vždycky bok něco udělá, čízbu si ho všimne, jak tam běží. A bok zase běží někam jinam. A udělá něco někde jinde. A tak ho vlastně honí po té celé mapě. A ten dělá tu jednu chybu za druhou, no. A tady čízbu ho vychytil bok generála. Hmm. Takže tady bude čízbu bez generála a pak už to většinou nevydrží, ta morálka. A vzhledem, jak má ty jednotky jakoby rozdělený, tak myslím, že to bude mít brutální vliv, jo. Takže už mu to většina bliká. Myslím si, že až těm dodačům mi prchá ten banzai, tak to bude front, bude všechno domů. Jako rozhodně čízbu nic nezdává, ještě tam posílá nodače zpátky. Tak to je správný, ale. Tak tam jedej. No na té druhé straně se vzdávají ty poslední samozřejmě s naginatama tam. Jo, tady jsou ještě prostřed jedny. Teda, že si nevšiml těch mušket, no, že má zpátky. Naginaty. Denny, nazdár, vítej, máme se dobře, jak se máš ty? No. Čízbu, nazdár. Jo, teď nahání nodačema toho jeho bokovo generála. Koukám, no. To už se tady snad jednou bylo, ne? Že nodači honili generála. Tak čízbu, chytneš ho nebo nechytneš? Je to zrovna tvoje bitva, no, ale proti bokovi. Ne. Je odhodlaný docela. A teď se zastavili. Možná kdyby běželi dál, tak boko tam zastavil. Jo, ale chytli jich pár, hele. Wow, hezky. Asi tři koně. Asi tři koně dostal. A ty dostanou, no, hele, vypršel banzai, dostanou charge a... A konec, no. A špatný špak. Ale zase si celou dobu, že jo, čízbu držel do Joe meče, se podíváte. Hmm. Moc pěkný. Nevadí. I tak. Jedna jedna s bokem. Myslím si, že super. Jo, to určitě jo. Krásná práce. Jo, dítí. Jsem dobrý, no. Seš. To je jasný. Už tě chybí streamování, Denny. Já jsem koukal, že jsi něco zapínal, a když jsem se podíval, tak jsem nic neměl. Teďka se tu především z vás zaslíbím, že budu streamovat každý týden o víkendu minimálně jednou. Neslibuj, co potom nemůžeš, ale udělat. A tentokrát teda Bokovi se zadařilo, co se týká killů u Jary 122. Jo, má pěkný. Moc pěkný, jakhle se ještě můžete podívat na ty killy, který byly. Ale zase jako čízbu měl u nodačů 187 killů, jako což je velice slušný. Jo, tak měl ještě to dojo meče, že jo, to s tím ještě udělá tě víc. Pak 148. Tam škoda ty velký gardy, no. Ta velká garda 70 killů, no, tam kdyby si ji nezastavil a poslal si ji dál, tak by si určitě ještě něco přidala. Tohle byla první bitva, ano, ano, ano. O, ona je druhá přece. No, ale jako první bitva jako... Oh, to jako jo. Hráčů, ale jinak jo, je to druhá bitva jako co se týká tebe a Boka. Tak, dobrá. Takže máme za sebou tebe a Boka. Skončilo to 1-1 ještě, kdybyste neslyšeli náhodou. Denny, rozhodně to nezdávej. A vrať se k tomu, jednou za čas tě to určitě nezabije a my budeme rádi, když se na tebe budeme moc podívat, co se týká Empireu.